6 minut po deváté hodině je se mnou ve studiu kreativní šéf Kuchařka Jana Bilíková, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Hodinu strávíme povídáním o jídle, o právnické fakultě a tak dále. A říkám si, jestli osoba jako vy, vrátila někdy v restauraci jídlo. Uh, jo, určitě, jako pokud, to, pokud to jídlo třeba není v pořádku. Tak, tak rozhodně, protože to je naopak pro kuchaře, je to dobrá zpětná vazba a vy, když to jídlo jako útrpně sníte a není v pořádku, tak vlastně ten kuchař se to třeba ani nemusí dozvědět, že to jídlo není, v, není v pohodě. Nesně. a to, to jídlo nevrátíte kvůli tomu, že třeba ta chuť neodpovídá, ale kvůli tomu, že tam je že to třeba technologicky špatně, něco špatně, špatně. technologicky uh, provedení nebo ta kvalita té suroviny není v pohodě. Ale ne kvůli tomu, že se mi nelíbí ta kombinace, kterou ten kuchař udělal, to je to samozřejmě ne, ale pokud, pokud je tam nějaká třeba chyba, tak jo. Díváte se občas na hosty a na to, co mají na talíři? Zajímá vás typologicky, kdo co jí? Kdo co jí na no, takovýhle průzkum si úplně nedělám? Nebo snažím se, když jsem někde v restauraci, tak se snažím tak nějak se soustředit na toho člověka, s kterým, s kterým tam jsem. Ale jako nekoukám úplně tolik, tolik do talířů. Ale spíš dřív, když jsem chodila do obchodu, tak jsem vlastně tak jako zkoumala, co si lidi nakupují. A to mi přišlo jako zajímavé. <laughs> Takže když se na mě podíváte, tak dokážete odhadnout, co si odpoledne koupím samoobsluze? Uh, to ne, já jsem spíš zkoumala obsahy košíků těch lidí, co byly přede mnou a za mnou. Hru co? <laughs> uh, no. <laughs> no. Já to takhle no. nechci hodnotit, ale některé věci jsou, některé věci tam byly. Ve čtvrtém ročníku na právnické fakultě jste se definitivně rozhodla, že budete vařit. Nicméně školu jste dokončila s červeným diplomem a to, pokud vím, je pátý ročník, vlastně ten úplně nejtěžší ročník na právech. Uh, přesně. Říká tak. se to teda? Jo, No, říká se to, protože tam jsou dvojitý státnice. Proč tak jste má jako no? rovnou vaři? No, já jsem tak jako trošku jsem si říkala, že, jo, že, bych, že bych vlastně mohla jít, že bych se na to mohla vykašlat. A na druhou stranu mi vlastně přišlo líto. Zahodit ty čtyři roky a jenom rok předtím, než skončím, tak se na to vykašlat. A s tím, že já jsem věděla, že ty státnice vlastně pro mě nebudou tak těžký. <laughs> takže, <laughs> proto... tak, že kdyby to nedopadlo, tak prostě jste to aspoň zkusila. Jo? jo, to jo, ale spíš já jsem se celý ty čtyři roky učila, takže jsem věděla, že pak pro mě ty závěreční státnice budou docela jako v pohodě, takže mi přišlo škoda se na to jen tak vykašlat kvůli tomu, že se mi ten poslední roční nechce dodělávat. A ten výuční list kuchařky, to jste si dělala souběžně? To jsem si právě dělala souběžně a to bylo všechno, se tak jako odehrálo v tom čtvrtém ročníku. Že vy jste chodila na práva, pak jste chodila ještě na nějakou specializovanou školu, kde jste se vyučila kuchařku. Ano, a do toho. Vaši spolužáci, pardon, to věděli? Jo, jo, věděli. Že jste Nebo... právnička, která si tam jako dělá papíry na kuchaře. Někteří to věděli a paradoxně, já vlastně, když jsem získala ten výuční list, tak jsem si říkala, že to vlastně pro mě má vlastně podobnou váhu, jako ten, jako ten diplom, nebo že jsem v tom neviděla nějaký extrémní rozdíl. Ale přišlo mi vtipný, že jsem v jeden rok měla pak uh, dva, výuční, výuční <laughs> dva výuční listy. <laughs> Proč má spousta lidí strach změnit obor? Já si myslím, že to je tak jako obecně. Spousta lidí má celkově jakoby strach ze změn. Protože dostáváte se mimo nějakou vaši komfortní zónu a dostáváte se do něčeho, co je nejistý. Většina lidí má radši zůstane v něčem, co je. Jistý, byť i ne úplně pohodlný, ale vlastně mají jistotu toho, že to bude trošku blbý, ale vlastně mají jistotu, jak se, se pojede. A udělat ten nějaký krok do neznáma, tak je vlastně pro ty lidi riskantní, protože oni jako může to i dobrý, ale taky to jako může být ještě horší. Takže to je vlastně takový, to mám pocit z mýho pohledu, to takhle vidím, že proto se lidi bojí změn. Mm -hmm. Vy jste Právnička a kuchařka, pro spoustu lidí je rozdíl společenský mezi právníkem a kuchařem, pro mě třeba ne, ale pocítila jste to někdy? Uh, určitě v těch komentářích, když najednou uh, jsem to dostudovala, a všich, tak jako někteří lidi automaticky očekávali, že hurá, tak teďka, teďka, uh, teďka budu právník, uh, nebo teďka budeš právník. Uh, No, a já jsem vlastně nadšeně přišla. V té době jsem pracovala v a v a tak já jsem nadšeně přišla a říkám, ty jo, tak super, tak už to mám hotový. A kluci, no, tak to teďka odejdeš. A říkám, ne, to teďka konečně budu mít čas tady být. Na vaření. Na vaření, právě. Že jakože pro mě to, ale z těch komentářů některých lidí, jako uh, taky ty klasické věty, no a není to škoda, a není to něco, nevím, jakože, protože opravdu někteří lidi to mají, že prostě správník je víc než kuchař, což hmm. pro mě teda rozhodně není. tak jako není, protože každý, obor je důležitý a každý obor má prostě něco. Myslím, že každý obor má svoje mistrovství. Může člověk z něco, co zná zpráv, potom uplatnit v kuchyni? Třeba nějakým myšlenkový Uh... postup, nebo jako analýzu, nevím. <laughs> to byl právě dost často můj argument na to, jako jestli to není škoda, že jsem tam strávila pět a půl roku a že jsem se takhle učila a to. Ale pro mě právě přesně jako spoustu věcí, které jsem se na té vejce naučila, tak vlastně já jsem si byla schopná nějak přetavit a použijte třeba v té kuchyni. Ať už to bylo, co se týče, že jsem měla třeba francouzštinu, tak potom nějaká třeba komunikace s hostama, tak jsem, tak jsem mohla mluvit francouzsky. Pak nějaká taková jakoby systematičnost, disciplína toho, že víte, že každý semestr budete mít fakt jako těžký zkoušky. A pak hlavně, co pro mě, tak jakoby systematický a logický myšlení. je to tak nějak jako pak když nastavujete ten systém různě třeba i v kuchyních, v restauracích, tak mi to vlastně tohle z pomáhá. Hmm. Vy jste teď kreativní šéf-kuchařka. To zní úplně nádherně. To je jako, v podstatě to je jako šéf-kuchařka, která může dělat všechno. Vymýšlet nové jídelní lístky a, a přehazovat lidi z jedné restaurace do druhé. Pletu se. Je to, je to to, co děláte? Uh, Není to až tak úplně takovýhle, ale je to, je to, hodně právě o vytváření, vytváření nebo nových jídel, ale možná víc je to o té inspiraci. Já nejsem sama kreativní šéf kuchařka, že tam, nás je tam víc v tom týmu. Mám tam ještě čtyři další kluky, kteří který vlastně dělají podobnou pozici. A vlastně naším cílem Není jako, že my si to tady sami vytvoříme a vy to budete dělat, ale spíš je to taková jako inspirace těch ostatních kuchařů, protože jezdíme po světě, jezdíme po těch světových restauracích, tam se snažíme něco naučit a pak to vlastně předat, tém, předat tém ostatním kuchařům. Takže spíš ta naše role je inspirovat, mm -hmm. ne jako, že my si to tady sami vytvoříme a. Tady to máte a dělejte to. Zaujaly mě Jano vaše stáže, vy jste to konec konců otevřela. Ani ne tak FedDuck nebo alinea se třema myšelinskými hvězdičkami, ale hlavně tříměsíční stáž v restauraci. A teď nevím, jestli to budu vyslovovat správně. Faviken magazinet. Uh, Faviken. Faviken magazinet, kde jste fungovala částečně jako Maruška z pohádky o 12 měsíčkách. Jo, jo, jo. Bylo to, uh, bylo to tak. Uh, já jsem byla na pozici, která vlastně stážisty, která pomáhala člověku, který uh, vlastně kuchaři, který se staral o zeleninu a přílohy. A jako jsem tam byla v létě a všechno zrovna jako rostlo a kvetlo, tak jsem, tak vlastně hlavní náplní mé práce bylo pro sbírat venku bylinky. No, ale to má taky svoje omezení, Vy to musíte nazbírat a potom se včas do té restaurace vrátit, ne? No tak taky ono to zní jako úplně, ono spousta věcí zní jako krásně a romanticky, že to je hezký, že jsem si že tam běhala s košíkem že po jsem lese. běhala s košíkem přesně po lese, ale ono to bylo fakt jako hodně a musela jsem fakt jako denně nachodit spoustu, spoustu kilometrů, pak jsem to sbírala v lese, kde byly komáři, kteří mi štípali prostě do popličeje. a pak mi ještě řekli, že tam v tom lese byly medvědi, no, tak to už bylo poslední jako úplně. A co jste sbírala? Sbírala jsem všechny možné bylinky, bylo to asi 25 různých druhů. A vy, který... vy jste to všechno znala? Ne, ne, neznala samozřejmě. Nebo znala jsem jich pár, protože jsme v Vladem taky nějaký sbírali, ale spousta z nich byla nových. No a teď oni vám je teda jako jednou ukážou a řeknou, no tak se jako najdi, no a. Pak vy tam stojíte před tou obrovskou loukou, před tím trávníkem a musíte opravdu, uh, musíte to tam najít, no. Tam jako není úplně jinak, jiná šance. A když se Maruška vrátí bez bylinek, tak co? To se nesmí stát To se nesmí, to stát, se nesmí stát, prostě. stát, no. Mm -hmm. A to byl takový jako věc, která mi trošku tam působila... Malinko stresu, ale a nakonec, jsem to, nakonec jsem to zvládla. A musím říct, že to byla teda jedna z mých jako nejvíc stresujících stáží. No ale to určitě nespočívalo jenom v tom sbírání bylin, protože jsem pochopila, že jste chodila velmi brzo do práce a v podstatě na spánek jste měla kolik 4-5 hodin. No, ono to bylo tak, že vlastně my jsme bydleli, my jsme bydleli hodinu cesty autem od, od té restaurace. A jezdili jsme tam na osmou, takže jsme museli vstávat třeba tak v půl sedmí, v sedm vyrazit, na osmou jsme tam byli a domů jsme jezdili někdy ve dvě. Když jste si vzala košík, šla jste do lesa, nazbírala jste byliny, přinesla jste jalovec a pak se začalo vařit. A pak se začalo vařit, pak se to začalo připravovat a největší Zábavná a zároveň jako extrémně adrenalinová věc byl ten servis té restaurace. Oni tam mají v kuchyni takový ty odpočítávací hodiny s takovými červenými prostě číslama a na každý chod oni tam opravdu stopnou, že třeba máme na to sedm minut a my jsme to do sedmi minut museli vlastně ten, ten, jeden chod pro celou tu restauraci najednou vlastně připravit a vodníst. A ve chvíli, kdy začaly ty hodiny pípat, že už tam byla prostě nula, a ještě to bylo v kuchyni, tak tam byl jako obrovský vyrval. <laughs> Já myslím, Proč že si na... ty lidi dělají takový stresy? Uh, ten šéf kuchař to prostě takhle má rád. Já myslím, že uh, kdo bude chtít, tak se může podívat na Netflixu. Je tam vyloženě o tom jeden díl, Chef's Table. A je tam právě díl i o restauraci Faviken, takže se tam na to můžete podívat. A myslím si, že tam z toho spoustu věcí pochopíte. <laughs> a to tam se jedná ale o výdej do sedmi minut. Tam se nejedná o to, že do sedmi minut musí být to jídlo hotové. No, výdej toho jídla, takže to jídlo musí do sedmi minut třeba jít z kuchyně. Co jste se tam naučila? Z každé té restaurace, z každé té že bylo jich mnoho, si člověk něco odnese. Přesně tak. Tady právě z toho jsem si odnesla přesně ten systém. Jakože tam, tam bylo to tak, že tam bylo 24 míst a každý ten chod se vydával najednou pro všech 24 lidí a měli jsme suroviny vždycky jenom prostě na 24 porcí. Takže tam neexistovalo, že by se to vlastně nepovedlo a uh, takový to, že ten člověk má opravdu jeden pokus a musí se na ně dvakrát tak připravit, aby ten pokus prostě opravdu jako vyšel. Takže to musí být naplánovaný, všichni musí být soustředěný a všechno musí perfektně šlapat. Hmm. Což je věc, která si myslím, že teďka uh, mi hodně pomáhá, když děláme různý uh, na my teda v ambiente nazýváme nášupy, tak, to, tak nám to pomáhá v tom, když vlastně řídím servis, takže jsme schopní opravdu i třeba pro 60 lidí vydat 60 porcí Díky tady tomu systému té extrémní přípravy před tou samotnou věcí. Vidíte, a já jsem si myslela, že když člověk jede na stáž do nějaké špičkové restaurace, takže tam jede pilovat své kuchařské mistrovství, podívat se, jestli nějaká ta sekunda v pečení masa třeba neudělá rozdíl nebo, nebo tak, tak vůbec ne. Ne, to taky, ale ono záleží. Každý si tam jede, myslím si, že každý si tam jede pro něco jiného. A já to tak i mám, že v každý, z každé restaurace si odnesu něco jiného. Že někdy, někdy, jedu na stáž a hodně mi tam zaujme zrovna to jídlo nebo ty techniky, které používají. A nebo jedu na stáž a vlastně hlavní, co si odnesu, tak je to, jak třeba teďka z mý poslední stáže, to, jak komunikuje ten šéf, kuchař a ten generální manažer se zbytkem týmu a jaký vliv to má vlastně na, na zbytek toho týmu. Mm -hmm. Takže po každý je to vlastně něco úplně jiného. Nebo když třeba jsem byla v Brightonu v jedné restauraci, která byla zero waste, že neprodukovali vůbec žádný odpad a tam teď jsem si zase víc než samotné jídlo odnesla tady ty principy, jak je to možné dělat. Mm -hmm. No a co s kostmi? Zero Waste, tak to, to se musí potom nějak pomlít nebo něco s toho udělat. Co? Jo, kosti, kosti, které zbývaly, tak vlastně oni se dá, oni tam měli takový velký komposter, který byl elektrický a vlastně ten kompost vytvořil během 24 hodin a dali se tam dávat právě i kosti a se jsem musel nasekat na trošku menší, hmm. menší kousky. No. Co se v takové restauraci dělá s, hostmi, kteří, s hosty, kteří nechávají na talíři? No jako nedostanou, nedostanou vyhubováno, ale oni právě díky tomu, že měli ten kompostér, tak vlastně všechny zbytky, jak z kuchyně, tak z talířů, tak rovnou vlastně uh, schrabávali do, přímo do toho kompostéru. Ono to byla taková velká uh, nerezová jakoby, mašina, Obloda. kterou měli přímo, ono to není vošklivý, a oni to měli přímo právě v, v, v rámci té restaurace a tam vlastně házeli ty zbytky a ono se to kompostovalo. A nepředstavujte si, že to bylo nějaký, že tam jako smrdělo nebo něco. To naopak, ono to fakt jako vonilo, jak, ono to vonilo jak pražený kafe. Nebo jak když se skoro praží kafe a zemina. Nebo nevím, jak to mám popsat. Mm -hmm. Pojďme ještě do jedné restaurace světové. Moc mě zajímá Alinea v Chicagu, protože se říká, že to je nejlepší restaurace ve Spojených státech. Co je tam tak skvělého, co jinde nemají? Proč jsou nejlepší? Já si myslím, že hlavně v těch minulých letech, tak oni dělali, a teda ještě do teďka dělají, jídla, které jsou úplně, který vás vlastně jako šokují tím, že vy čekáte něco a je to úplně něco jiného. Buďte že dost, často, dost často to pracuje s očekáváním, nevím, že udělají jahodu, která chutná jako rajče, nebo rajče, který chutná jako jahoda. A Není to asi ty pídla, nebo uh, třeba vemu černý kořen a namarinujou ho, na, namarinujou ho a usuší ho tak, aby to vypadalo jako větev, a pak to schovají do obrovského, uh, vlastně jakoby proutěného koše a ten, ten host se to tam musí najít, jakoby tu větev mezi větvema. Takže je to takový jako hodně hravý, hodně zábavný, pracuje se tam hodně se smyslama uh, a tím očekáváním a překvapením. A ačkoliv to není jako jídlo, který já si myslím, že je to nějaké jako jídlo budoucnosti nebo je to něco, co bych chtěla vařit, tak mě to vlastně tak je to fakt jako hodně moc zajímalo, jak to tam vypadá. Ale vlastně hlavní důvod, proč jsem tam jela, tak byl, že já jsem kdysi jsem byla na jedné stáži na Havaji a tam jsem si náhodou říkám, tak co budu dělat vo volnu, koupím si nějakou knížku a budu ji číst na pláži. No a koupila, tak jsem náhodně šla do, do knihkupectví, vybrala jsem si nějakou kuharskou knížku a to byl zrovna životopis právě šéf kuchaře z Aliny, který tam psal o tom, že prodělal rakovinu jazyka a málem přišel o život a vlastně popisoval tam ten svůj život, jak se k té restauraci dostal a co všechno musel překonat. A přišlo mi to zajímavě, říkala jsem si, jo, tak tohle týpka bych někdy chtěla potkat a vlastně bych tu restauraci chtěla někdy vidět. No a ono se to tak jako dobře sešlo, že jsem vlastně šest měsíců na to, co jsem četla ten jeho životopis na pláži v Honolulu, tak jsem tam jela. <laughs> ale to jste musela podat nějakou přihlášku, ne Říct, si, abych chtěla stážovat tady u vás. A oni, uh, oni taky asi nevezmou každého, ne? No, nevím, jaký mají for, jakou mají formu výběru, ale hm, asi, jsem měla, asi jsem na to měla velký štěstí. Poslala jsem e-mail a oni mi odpověděli. No a když ta stáž končí a tenhle šéf kuchař vám uvaří na závěr. To se přece normálně nedělá, ne, stážistům? Je to velká pocta, co vám dal dobrého? Uh, ono je to tak, že na většině stáží to funguje, že vy tam vlastně pracujete zadarmo a to, co ta restaurace tím, když vlastně pracujete dobře a to, že tam vlastně celou dobu pracujete zadarmo, tak oni jakoby odměnu za to vám většinou dají večeři v té konkrétní restauraci. No, akorát já jsem to nečekala právě v Alené, kde to měničko je opravdu neskutečně drahý a vlastně tam se nedá přes rezervace dostat, protože to se, ty rezervace se otevřou a tři měsíce, vlastně ten den jsou na tři měsíce vybukovaný. Že ty lidi si to kupují dopředu, ty večere. Takže jsem vůbec nečekala, že v takovéhle restauraci tu večeři dostanu. No a co bylo dobrého? No, bylo to asi... 25 chodů, všech možných, to, to se nedá jako takhle konkrétně popsat, ale... Uh, je to taková útlouká, tak si říkám, kam se to do vás vejde. No oni to samozřejmě nejsou obrovský, to není, že máte 20, 25 20 chodů, to je 25 bylo, soust. Bylo to fakt jako hodně, ale bylo to, bylo to právě moc hezký, že vlastně ten šéf kuchař si dal tu práci a ten den tam byl, a vlastně tu večeři, vlastně stará se o tu večeři a pak ten závěrečný desert, který oni kreslí na sůl, to je takový jakoby výjimečná věc, kterou v té restauraci dělají, tak on mi ho přišel vlastně sám nakreslit a pak mě pozval dolů do kuchyně a vlastně mi poděkoval za to, že jsem tam byla a podepsal mi meníčko, což bylo pro mě jako vlastně velká podsta. Jo, oni vám to jenom nenakreslí, oni vám to pak taky dají, k tomu oni jídlu, ten to, desert. Jo? To je samozřejmě, není to tak, že vám to nakreslí na stůl a pak se ten úbrus balí a vyhodí se. Ne, to je normálně jako jedlí. Ale to je, to je prostě výjimečná věc, kterou dělá právě tady ta restaurace. To je jejich jako signature, uh, signature chod, že kreslí desert na stůl. Ono to můžete vidět i ve spoustě jiných restaurací, ale ten originál je právě z Alenej. Když se říká kreativní, šéf, kuchářka, tak uh, co se týče kreativity, tak mě napadá jedna známá věta, lepší dobře ukrást, než špatně vymyslet. Jaký máte jako šéf kuchařka vztah tady k téhle filozofii? Uh, Co se týče receptů a vaření? Tak mně se to, tohle, to teda rozhodně s tím nesouhlasím a fakt se mi to teda hodně nelíbí. Já si myslím, že každý člověk uh, by měl vytvářet věci, které jdou z něj, protože ve chvíli, kdy cokoliv přebere nebo nejde, nebo že někde ukradne, tak vlastně to je jako špatná kopie, kterou, která prostě nemá dobrou energii a kterou prostě každý vycítí, že to, je, že to je nějaký jako fake nebo napodobenina. Takže si myslím, že je hezký právě to, co my třeba taky, když jezdíme po, po restauracích, tak se inspirujeme a pak nějaký třeba prvky tak, tak použijeme, ale nikdy to nesmí být tak, že se vlastně že to jídlo vemete a že ho prostě začnete dělat, to, je, to, mi přijde, to mi přijde vlastně fakt jako kradení, kradení duší. Já takže nevím, takže když má restaurace signature dish, to znamená svoje vlastní jídlo, takové to kmenové, a někdo no. ho ukradne, tak je to špatně. No, to mi přijde úplně hru. A můžu si ten recept vzít s tím, že uvedu, že to se vaří v Aliné, nebo se to dělá třeba někde u nováků a tak dále. To už jde. No takhle, tam to není moc o tom, co jde nebo nejde, protože vy vlastně nemůžete si udělat uh, žádný ochranou duševního vlastnictví na recept. To bohužel prostě nejde. Ale jako mně to přijde absolutně jako nemorální. Samozřejmě ono to jde, jde ukrást ten recept, jde to dělat a v, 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 nikdo to z vás nevymůže. A tady je rozdíl mezi tím, co jde a co je správný. já si myslím, že tohle to opravdu jako není správný, ale v pohodě třeba je, když vy použijete nějakou, nějaký věc nebo nějaký prvek, co někdo dělá, s tím, že mu zavoláte a zeptáte se, hele, můžu tady to použít, já jsem to měl u vás, mi to přijde skvělý, myslíte, že to můžu použít s tím, že budu referovat to, že jsem se inspirovala váma, tak to většinou funguje a to s tím málo kdo má problém. Hmm. A takhle by to mělo fungovat za mě. Řekněte mi, co je teď ve světovém vaření trendy a od čeho se naopak ustupuje? Uh, já jsem tak jako trošku opatrná na, na slovo trend nebo trendy. Ono, protože ono to může mít různý významy. Uh, někdo třeba říká, no co je trend roku 2017 nebo 2018. A pro mě věc, která je trendy jenom třeba rok, dva, tak vlastně jako Nemá význam. Není, nemá význam, že to fakt jako není trend, takže spíš jakoby směr, to je něco, co je dlouhodobějšího a nějaký směr, který teďka je dlouhodobější a mám pocit, že ještě bude pokračovat, tak je právě severská, severská kuchyně, která v sobě obsahuje i jednoduchost, návrat ke kořenům, lokálnost, sezónost a udržitelnost. Vaření na ohni? Taky. <laughs> taky, taky, to je přesně ten, to je přesně ten uh, návrat, návrat, ke kořenům a věc, od který se ustupuje, tak to mám pocit, že je právě taková ta molekulární kuchyně, uh, takový to snobství přezdoben, takový ty věci, které jsou jakoby přezdobený a rádo by jakoby luxusní. Ale opět, já to říkám z mýho pohledu, protože já si žiju v takové sociální bublině, kde jsou ty trendy nebo ty směry, které jsou mě blízký a jezdím i do restaurací, které mě jsou blízký, tak proto mám pocit, že to tak je. Takže možná to není až tak objektivní. Jak zvládáte gastrosnoby? Já nevím. Nevím, jestli je úplně jako potkávám nebo... No vlastně vy je nepotkáte, protože ten šéf, kuchař, aktivní v té restauraci nejste, ale říkám si, jaké to je, když ten šéf kuchař má v restauraci lidi, o kterých ví, že jsou tam jenom kvůli jménu té restaurace, aby si to mohli vyfotit a říct, no tak jsme tady byli. U to je, to je vlastně jako rozhodnutí, to rozhodnutí těch lidí a to asi nemá, nemá cenu hodnotit. No. To, je, to je spíš o tom, mně to přijde škoda, protože za mě je mnohem jako důležitější jakýkoliv obsah než, než, vlastně, než forma. A tyhle lidi jdou vyloženě za tou, za tou formou a za tím jménem, ale to je jako, to je jako jejich rozhodnutí. No. Hosti, jsou, hosti jsou různý a i když jsou takový, tak vlastně je to dobrý, že, že vlastně přijdou. No. Helena Knotková se ptá v kuchařky Jany Bylíkové, které Evropské město považujete za meku gastronomie, vaše nejoblíbenější kuchyně a česká restaurace. Ty, tak to jsou tři otázky, tři otázky v sobě, otázky, ale tak zkusím, zkusím na to odpovědět. Za mě největší mekou gastronomie, teda z mýho pohledu, tak je kodaň to je tak úžasné město, kde vlastně je naprosto skvělé jídlo, naprosto skvělý kafe i víno. Vy tam nemusíte řešit, jestli to víno je naturální, nebo jestli ta kvalita těch surovin je dobrá, protože tam vlastně prakticky všechny... Nic špatného všichni, vám nedají. Tam to ne, jako neexistuje, mě to je jako ani neznají. Tam vlastně všechny suroviny jsou tak nějak automaticky vlastně jako bio a přijde jim to jako v pohodě. Prostě přijde jim to jako standard. Takže kodaň a tady doma. Kodaň. Uh, tady doma nějakou restauraci. Kam chodíte jíst, když nejste v práci? No, moje prostě úplně nejoblíbenější restaurace v, v Praze je prostě Eska. To je mě osobně jako nejbližší restaurace. A pak mám třeba ráda, já mám pak hodně ráda docela azijskou kuchyni, takže mám moc ráda restauraci Taro. Dobře, když už jsme u Esky, naučíte mě grilovanou mrkev s rozinkami, mákem a raketníkem. <laughs> Můžete si tam skočit na stáž, oni vás to určitě neučí, ale teďka zrovna ten mrkev na není, protože, protože je, mimo tu mimo ní, jiná sezóna. Dobrý den, píše Katka z České lípy. Chtěla bych se zeptat, jak se naučit dochucování jídel čerstvými bylinkami a kořením. Znám z dětství bohužel jen pažitku a petrželku. Uh, nemám na to asi takový nějaký rychlý univerzální klíč, ale je potřeba... Uh, asi si koupit nějakou knížku, kde se po popisuje v základu, aby ta bylinka byla jedlá že vím, že to nazbírat spoustu bylinek, ale některý jsou jedovatý. Tak základ je nejdřív používat ty jedlý bylinky a pak z těch jedlech nepoužívat ty, které jsou hořký, protože by vám toto jídlo zkazilo. A vlastně s tím tak nějak jako sami experimentovat. Ale m, asi se to nedá říct v jedné větě, jak, jak, tady kouzelně se naučit dochucovat. Ale určitě, určitě na to existuje spousta knížek. Petr Marada, co říkáte na spojení jídla a vína? S jakými víny se vám vaří nejlépe? Myslím si, že spojení jídla a vína je skvělý a je to takový nějak, mám pocit, takový vlastně jako přirozený. A co mi přijdou nejlepší vína, jak na vaření, tak na pití, tak jsou vína naturální, které neobsahují zbytečné množství síry. A pokud, teda takhle, pokud se snažíte vařit nějakou přírodní jednoduchou kuchyni, která je vlastně ta severská, tak vlastně nedává smysl dávat tomu vína, v kterých je síra nebo nějaký jiný a rády na dochucování. Mm -hmm. Paní, která si nepřeje být jmenována, <laughs> trpí tím, že máte práva, jste v kuchařkou. Ne, ale jí zajímá spíš to, jestli byste mohla s čistým svědomím pracovat v právním systému České republiky. Ani s čistým, ani se špinavým. Nemohla. Nějak mám pocit, že to není oblast pro mě. A tím teďka nechci hodnotit právní systém České republiky. Já jsem do ní ani vlastně prakticky vlastně nezabředla. Já jsem jediný, co tak jsem studovala tu školu, takže to nemůžu, nemůžu zhodnotit, ale cítím, že to není pro mě. Mm -hmm. Vybrala jsem jednu restauraci, do které bych vás ráda pozvala. Půjdete se mnou? Půjdu. Dobře. Je to stokholmská restaurace a jmenuje se Punk Royal. Jo. <laughs> pro ty lidi, kteří netuší, tak Punk Royal je svým způsobem boj proti snobství v gastronomii. Co by nám tam dali dobrého? Jak když jsem se dívala na ty fotografie, byla jsem k smrti vyděšená, ale zároveň mě to bavilo. Mně to přijde jako úplně skvělý. Oni si dělají tak, uh, oni si právě dělají srandu uh, z toho, z toho nějakého snobismu. Takže oni použijí výborný, uh, výborný suroviny, ale třeba uh, vemou mou udělají z toho takovou jako terinu a pak tam marmeládu na to nakreslí prostě křivýho smajlíka a dají vám to na talíři, uh, na kterým je prostě kačenka na kou, jako do koupele, která má ještě opálenou hlavu. Uh, na stole tam máte rozsypaný lego. Je to opravdu úplně jako šílená restaurace. Je to, já spíš říkám, že mám pocit, že nejvíc si to užijou sami, sami vlastně jako kuchaři. Protože je to něco, co nikdy jako na jinde na, na světě nezažijete. No, Já jsem tam viděla na jednom talíři něco, co vypadalo jako dvě tereny a mezi tím ležel tak omlouvám se, odložený weigl. A já jsem si říkala, je to celé desert a ten weigl je z něčeho, anebo je to reálně prostě nedokouřená cigareta? Uh, je, to, uh, je to cigareta a tak to chci říct k tomu, tak, tomu to takový, k tomu takový vlastně to vysvětlení, že oni jsou opravdu, jako některé věci jsou jako hodně zahrnou. na hraně hmm. až za hranou a tohle, to, co jste viděla, tak to mohl být tatarák, protože oni vlastně dělají uzený tatarák a oni přijdou k tomu stolu a řeknou vám že vám přišli vyudit ten tatarák, přijdou s, jakože s cigaretou. cigaretou nebo s doutníkem a naklepou vám tam ten popel. Tak to, tak to už je opravdu. <laughs> Ale výpad. to je fakt opravdu extrém. Extrému. Dobře, Jano, poslední otázka pro nás, ženy, co musíme denně vařit, co budu dneska vařit, ať to nemusím vymýšlet. Co budete dneska vařit? Hmm. Hoďte Ty, mi úplně jo. jednoduchý, brutálně jednoduchý recept, ať to nemusím v té samou obsluze nad tím koumí. Já nerada házím takhle jako recepty, ale třeba co bych si udělala dneska já k večeři, tak to, to si můžeme vařit spolu, tak já bych si udělala humus, k tomu bych si upekla batáty a lilek a udělala si takový salát vlastně pečeného batátu. To zní rozumně. Zbytek, je... zbytek dohledám na internetu. <laughs> Šéf kuchařka Jana Bělíková byla dnes hostem Radiožurnálu. Děkuji za váš čas a ať se vám daří. Já moc děkuji za pozvání. Děkuji. Lucie Výborná přeje hezký den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.